Ahoj, jmenuji Honza, zastupuji Dobrý poradenství a ve spolupráci se společností Synergy jsme se rozhodli udělat seriál ze světa hypoték a úvěru. Já jsem si sem dneska přizval našeho vzácného hosta, Honzu Sokola. Je to vlastně hypoteční specialista a analytik. Tím tě tady vítám, Honzo, čau. Ahoj, čau. Honzíku, první otázka, ta je na snadě. Já jsem se chtěl zeptat, od 1.10. se chystají poměrně jako výrazné změny v hypotékách. A chci se zeptat, jak moc jako zásadní budou a jestli je čeho se bát. Ty změny jsou v základu dvě. Do dneška vlastně ČNB, respektive banky, počítali s tím, že pokud si chci vzít hypotéku, tak splátka té hypotéky by neměla být vyšší než dejme tomu 50% tvojí výplaty. Dneska, respektive od toho 1.10., byť jedna nejmenovaná polská červená banka už to používá, tak dneska by ti nasčítali splátku úvěru na ledničku, na televizi, leasing, konto korent, úplně všechno dohromady s tou hypotékou. A celková platba měsíční těchto věcí nesmí být větší než 45% tvojí výplaty. To znamená, hodně se omezí to měsíční číslo, které klient může splácet. Druhá věc, která s tím potom jde ruku v ruce, typicky to nejvíc asi postihne klienty v Praze a v Brně, kde člověk údajně, což tě mrzí nejvíc asi, že? To mě mrzí hodně, kde v praxi ten člověk 11-12 let, respektive 11-12 ročních platů, tak vydá na to, aby si koupil nemovitost. Nově je vlastně limit a strop na výši hypotéky na 9násobku toho ročního čistého příjmu. Což u spousty lidí znamená, že tu hypotéku nedostanou. Hlavně ve chvíli, kdy mají zase jakýkoliv jiný úvěr, který se s tím pochopitelně sčítá. Jasně. Honzíku, a přece jenom pro ty klienty, kteří prostě to budou řešit po tom 1.10. Jaký jsou tam doporučení? Co bys jim doporučil? Jak to řešit? Zkuste to stihnout do 1.10. Okay. Ve chvíli, kdy to nestihnete do 1.10., tak jednoznačně to, co klasický pobočkový pracovník neudělá, zajímejte se o to, jakým způsobem bude vypadat vaše situace ve chvíli, kdy všechny svoje dosavadní úvěry nějakým způsobem skonsolidujete, snížíte si splátku a bude to opticky vypadat líp. A hlavně víc se ptejte a víc řešte, u jaký jste banky, protože každá ta banka, když odhlídnu od klasického zaměstnaneckého poměru, tak každá ta banka má úplně jiné podmínky, jak vám uzná další věci. Nájmy, živnost, výživný, invalidní důchody, veškerý ostatní další příjmy. A v tomhle tom se to bude lišit. Moje další otázka, to je trošku na tebe, na tělo. Chci se zeptat, s jakýma klientama ty se setkáš, co ty klienti nejčastěji řeší za problematiku. Vesměs asi to můžou být i problémy, které oni si myslí, že už jsou úplně neřešitelné a ta realita je úplně někde jinde. S čím se setkáváš? Pověz nám. Nejčastější, nejjednodušší je, nemám 20% vlastních peněz, protože tady v Praze prostě mladá rodina nemá milion, jasně, ale typicky klienti, co mají velký problémy, tak jsou podnikatelé. Když vezmu svoje kamarády, svoje známí, tomu člověku, ať se to hezky počítá, dojde za rok milion, ale daňovým přiznání znamená, že on vezme 60% jako paušál, najednou má 400 000 a teď mu z toho banka odečte daně, sociální, zdravotní, tomu člověku zbývá za rok 280, má 25 000 měsíčně a s tím tu hypotéku prostě nedostane. A vedle toho jiná banka vezme 65% nebo 60% toho celkového obratu a najednou ten člověk má 55 000 měsíčně, čistou mzdu. Jako ten samý případ. Takže jeden klient hypotéku dostane, druhý nedostane. Jo. Jeden nedostane ani jednu, druhý by dostal klidně dvě. Nebo další takovouhle skupinou, tak jsou lidi, co pracují v gastru, nebo co pracují ve stavebnictví, kde dostávají velkou část mzdy nebo celou mzdu, tak dostávají hotovosti. A není to otázka nějakých podvodů nebo nějaké šmeliny na straně zaměstnavatele. Tohle to třeba typicky se děje i ve zdravotnictví. No, jak teď poslouchám, tak asi jako řešit to po vlastní ose, když vlastně tady to neznáš. A je to takový 50/50, jako dostanu, tak se nemusí úplně vyplatit. Nicméně, jako na to se nabízí vlastně jako další otázka. Jsou klienti, kteří dneska jako to řeší po vlastní ose a furt ještě jako zarytě si říkají, já si tu sazbu jako vyjednám pro sebe nejlepší a oběhám si to sám. Ale tak jako určitě můžou se tam vyskytnout nějaký problémy, nějaký rizika. Jednoznačně. S čím se setkáváš? Jaký riziko?
Pravidelně, a jsem rád, že se to děje, mi chodí klienti s tím, že si oběhli X bank a mají nějakou nabídku a pravidelně to není ta nabídka, která je úrokově nejlepší, což mě těší. Druhá věc, která se mi stává hodně často, tak je to, že ten člověk přijde s nějakou nestandardní situací. Mám pracovní poměr na dobu určitou, jsem OSVČ, mám nemovitost, která není úplně typická nebo není správně zapsaná v katastru nemovitostí, což jsou detaily a zase záleží na tom, která banka to jakým způsobem bere a jak moc je jim přísná. Hodně často se mi potom stává, že mi třeba přijdou klienti s tím, že už někde něco zkusili, ale nerozumí tomu jazyku, protože logika banky a ty výrazy banky jsou úplně něco jiného, než s čím se setkává normální běžný pracující člověk. Někdy, promiň, že tě skáču, někdy ani ty zaměstnanci, že z té metodiky úplně nerozumějí některým těm výrazům nebo neumějí to úplně luštit. Jo, já bych se zase trošku omyslel do jedné nejmenované polský červený, která mi teď vznesla požadavek, který odporuje jejich vlastní interní metodice. Takže se to stává. Zažil jsem třeba klienta, který mu schválili úvěr, schválili hypotéku, on ji podepsal a oni mu potom pověděli, že na základě smlouvy, kterou předtím viděli a měli k tomu schválení, tak mu nepošlou peníze. No, takže těch infarktových situací tam může být hrozně moc. Nejdůležitější, aspoň jakoby z mýho pohledu, je to, že ten člověk neví, co všechno je možné a kam až se může dostat. A hlavně, že typicky bankovní pobočka tak má seznam bodů a jede je postupně. To znamená, podejte žádost, pak doneste jednu sadu dokladů, pak druhou sadu dokladů, pak třetí. A ve chvíli, kdy ve čtvrtém kroku je nějaký problém, tak ten klient třeba měsíc dává dohromady hypotéku, pak zjistí, že ji nedostane. Ale už se mu zkrátila ta lhůta v rezervační smlouvě a není schopný to třeba dodržet. A z toho vznikají potom 100 000 problémů. Honzo, já ti moc děkuju za dnešní vstup. My tady v těch vstupech samozřejmě budeme pokračovat, protože jsem říkal, že to je seriál. Příště bychom se mohli pobavit o nějakých typech tricích, tak uvidíme. Každopádně ještě jednou díky. Za málo. Měj se hezky, taky mějte se. Ahoj. Čau.